Zdraví, Zikmund ale log. Games. Vítejte u první informačky, co vlastně bude v našich videích, většinou ve vlozích. A řekne vám to tady Zikmund. Ty jsi zlej. No, prostě budou challenge. Hodně challenge. Hodně. Chceme natočit Ice Bucket. Challenge. Tam bude. Ale nevím, jestli dneska. A chili challenge? Jo, chili. Jak si dá. Challenge. A cola challenge. Ježiš, nech toho. Ten nůž hodně otvíráme. Fuvaři, co chceš. Tam bude hodně. Já jsem se říct nemohl. Fakt to ukáž. Já jsem se včera říct na taky Košicích. Ukáž. Ukáž to, co se říct, no. Máš baby. Má baby. No, co se dá dělat? Půjdu na záchod. Tak. Počkej, jdu na WC. Takže dneska očekávejte další díl. A dneska bude ještě jedna challenge. Dneska teda ještě bude na našem. Uvaž si, co chceš. Uvaž si, co Další chceš, druhý díl. dvojka, ale těšte se, co tam bude. To uvidíte. A ještě jedno video. Za dnešek dáme tam 4 videa. No, pokusíme se do těch 12. Jako jasně. A to čtvrtý video, on ještě o tom neví, co uděláme. No vlastně, Musíme rozmyslet, jo. to jako, já to vím, už vím asi co. Ale říkal on to nebude. Je to mobile challenge. Auto. Jo, tenhle Mobile To challenge. bude sranda. Máme to už vypsané všechno, co potřebujeme. A To jsem úplně zapomněla. asi všechno. Tak čus. Čau.